Ale to je
Super!
Pojďme!
To uděláme nástupem. Odpírání. Pojďte, si trhneme. Šatné, pojďte. Nemáte. Superána. Hezký, dobrá je tam. Děkuji máme. Dobře, dobře. Hezký. Dobře. Pojďte dáme sedmou. Pojď. Jo! Krásný. Pojďte vosu, pojďte kluci. Hezký dání. Dobrá prdnice, dobrá, a střelichal. Dobře, dá neočetřit. Dobrá, napíš dobrá, vole. Kurva. Sám? Super, a nahrajem to, spravíme to. Jo. Dobrý prhanec. Bude teď. Pojďte. Dobrý prhanec. Pojďme.
Dobré, super, časě. Super, super, super. Jsem na panu. Ne, přijdem to. Vykrýváme, vykrýváme. Jo, krásně. A, na tři, tři máme, tři. Jo. Super. Perfekt. Bylo to dobře. To nešlo ode mě a do něj? Ne. Přidáme. Pojďme, kluci. A vyhrajeme to ještě. Tam Žilko! Jedeme, směna, jo, jedem. Pojďme. Volej. Jo! Pojď na stín, Michale.